Tereza Pergnerová sama moc dobře ví, jak rychle si člověk může sáhnout na dno. Dnes tato oblíbená moderátorka vzpomíná na své temné období s velkým odstupem času. Tereza začala moderovat v roce 1991, a to v rádiu Golem. Poté moderovala do roku 1994 hitparádu MC1 na televizní stanici ČT a do roku 1998 hitparádu ESO. V tomto pořadu proslavila pozdrav Čáko Bélo Šílenci. V roce 1997 se zúčastnila moderace vyhlášení cen Český slavík Matony. Později pak moderovala reality show Vyvolení, Farma a pořad Rande. Hudební pořad ESO ji vystřelil do hvězdných výšin. Každá holka chtěla být jako ona. Nebyl snad kluk, který by moderátorku nemiloval. Měla všechno, po čem jen toužila. Úspěch, slávu, bohatství a úctu lidí všech věkových kategorií. V hloubi duše byla Tereza vystrašené děvčátko, které toužilo jen po troše lásky. Doma se jí totiž moc něhy nedostávalo. Vedle despotického otce bylo těžké vyrůstat. Cítila se nemilovaná a méněcenná. Snažila se proto obrnit a být cool holka, kterou lidé zbožňují. Jenže se začala ozývat čím dál tím více, až se toho pocitu musela zbavit. Našla si ale nevhodnou cestu a tou byly drogy. Chtěla něco, co by z ní udělalo sebevědomou dívku, která má pocit, že všechno zvládne. Bohužel ale touhu po pervitinu a heroinu neustála. Svou dávku musela mít za každou cenu. Nezáleželo jí na tom, jestli se kvůli tomu poníží, ztratí zbytek sebeúcty, nebo se zaprodá. Padala na úplné dno. Proto ani chvíli neváhala, když jí přišla nabídka z pornočasopisu Leo, aby se celá svlékla a ukázala vše ze svých intimností. Nabízeli jí 3 miliony korun, které jim nemohla odolat, protože si ihned spočítala, kolik drog by za to mohla pořídit. V té chvíli si vůbec neuvědomovala důsledky. Terezu ovládala závislost. A opravdu se tak stalo. Všechny peníze jí protekly žilou, jak sama přiznává. Podívejte se, jak vypadám, když jsem pořádně naštvaná nebo mám depresi. To je rozdíl, co? Ale vy to určitě taky znáte. A jestli právě teď prožíváte nějakou tu malou depresi, tak mám pro vás bezvadnou kartu od Popronu. Things can only get better. Věci se můžou prostě jenom zlepšovat. Startovní číslo 2, Popron a kapela Dream. Zajímá vás, kdo je úplně nejlepší v Británii v muzice? Tak potom sledujte televizi Nova 20. března, protože my vám právě přinášíme záznam z tohoto předávání cen slavné Brits. A já už vám můžu prásknout, kdo vyhrál nejlepší single roku a nejlepší video. Kapela Take That. A tý patří třetí startovní číslo naší hitparády. Single Babe a nasazuje firma BMG. Takže startovní číslo 3 a vy nezapomínejte vybírat, protože naše telefonní číslo 2431 2431 je tady pro vás. Taky se vám zdá, že spousta kapel v poslední době trošičku přitvrdila. Já nevím, čím to je, jestli mění pouze styl, nebo jestli je to nějaká životní filozofie, nevím, ale je to každopádně případ i kapely New Kids on the Block, která změnila styl a i název, říká se ve zkratce NKOTB. A právě na tuhle kapelu sází firma Sony Music. Pod startovním číslem 4 uvidíte single Dirty Dog, špinavý pes. Takže New Kids on the Block. Pořád ještě. Startovní číslo 4. Závislost ale neovlivnila jen její život, ale zejména jejich nejbližších. Bála se také jejich reakce. Tatínek jí nic nevyčítal a byl připravený jí pomoci, ale jen pod podmínkou, že přestane. Pokud budeš brát drogy, nepřekročíš už nikdy práh domu. Dostala ultimátum a šla se po tomto drsném výroku dokonce léčit. Jenže vše zkomplikovala tatínkova smrt. Maminka nedokázala být na dceru tvrdá a stále věřila, že to nějakým způsobem zvládá a zvládne.
Jenže Tereza znovu spadla do závislosti. Teprve, když se k ní maminka nakonec otočila zády, zasáhlo jí to natolik, že se opět snažila postavit na nohy. Nakonec podstoupila detox v Plzni a prošla mnoho dalšími léčebnami. Snažila se bojovat, což se jí povedlo. Tereza se rozhodla za svou minulostí udělat tlustou čáru. O svých problémech mluví otevřeně. Největší průšvih byl dle ní ten, kdy po porodu myslela jako první na drogy. Sestřičce namluvila, že se doma něco přihodilo a ona se tam musí urychleně dostat. Lhala. A jakmile ji lékaři pustili, šla si sehnat svou dávku. Tereza je kolem 20 let čistá a doteď si vyčítá, jak hloupá byla. V té době prostě nepřemýšlela o tom, že by tím mohla ublížit budoucím dětem a že by se za ní mohli jednou stydět. Už mi není 20, táhne mi na 50. Co jsem zažila, ale z mnohého jsem se poučila. A tamto je dívka plná energie, bezstarostná, téměř naivní. A teď tu sedí osoba, která je o něco sebejistější. Menší extrovert, klidnější, více zkušená, starší. Tu polohu z ESA jste musela tenkrát nějak uměle, nemyslím to nějak jako přirozeně stavět. Jestli to byla herecká poloha, anebo jestli to šlo úplně z vás. Ne, protože vy jste byla velmi mladá v té době, ale občas mluvíte o tom, že jste měla v sobě smutky v té době. Měla, ale to vlastně nastalo až teprve s tím, jaký boom ESO způsobilo. Tak tam, a myslím, že je to přirozený jev, že jsem se začala zavírat. Že najednou ty přirozené věci a projevy mladého člověka najednou byly součástí té image. A byť byly moje vlastní, tak já jsem ale v soukromí začínala být více a více smutná. Mhm. No, vy jste i dnesu později řekla. Postupně se ze mě stala dívka, se kterou jsem se musela po odchodu znovu trochu seznámit. Mm-hmm. To mě zaujalo. Jak se tohle stane? A ono je to přirozený, protože ten úspěch veliký, který přišel s SM, ten obrovský zájem a já jsem vlastně najednou začala fungovat jako taková ikona teenagerů. Vám bylo 20, když jste začínala. Ano. A nikdo mě na to nepřipravil. Já jsem vlastně nevěděla, co všechno s tím úspěchem přichází, co musí člověk obětovat, jak na sobě pracovat, jak se s tím vyrovnávat. A to stále v té době nebyl třeba internet. Ale pořád se člověk setkával s nějakým hodnocením sebe samotného. A když nejste plně ukotvená, tak samozřejmě vzniká určitý zmatek. A já jsem neměla tu tendenci jako růst a získávat manýry a být nafrněná. Já jsem měla naopak tu tendenci jít dolů. Takže mě to jako lámalo spíše, než že by mě to v egu posilovalo. Vy jste odešla po 5 letech? Tak nějak, no. Za těch 5 let tedy byl to najednou někdo úplně jiný? Někdo, s kým jste se musela, jak jste říkala, tak trochu seznamovat znovu? Myslím, 5 let je dlouhá doba. Vylezly určitý moje osobní vnitřní potíže, zádrhely, šmodrchance, který bylo nutné pojmenovat. Taky to asi souvisí s tím přijetím, o kterém jsme mluvili na začátku. Jednoznačně. Co tedy vás v životě nejvíce ovlivnilo? Taky se to možná nedá říct jako jedna věc. To je krásná otázka. Co mě nejvíc ovlivnilo? A tenkrát bych řekla, že asi mě nejvíce ovlivňovali lidé, ale teď se to proměnilo. Teď bych řekla, že nejvíc sama sebe ovlivňuji já, protože já pojmenovávám věci. Já ovlivňuji do určité míry svou mysl, čemu budu věnovat pozornost. Tereza si moc dobře uvědomuje, že každý si zaslouží druhou šanci. Sama je nyní šťastná, především se svou rodinou. S partnerem Jiřím Chlebečkem má dceru Natálku, z předchozího vztahu má syna Samuela. Můžeme ji vídat v pořadu Mise Nový domov. Pořady a akce na moderování si ale pečlivě vybírá. O slávu už totiž dávno nestojí. Snaží se být silná a o své drogové minulosti nemá problém mluvit. Nikomu svůj názor ale nevnucuje a nesnaží se od jejich užívání odradit davy pomocí nejrůznějších besed, podcastů či vyjádření do médií.
Tereza totiž tvrdí, že by to bylo k ničemu. Samozřejmě ví, že drogy jsou velmi nebezpečným tématem a také si uvědomuje, že bývají dávány mladými lidmi na stejný stupínek jako alkohol. O všem, co se jí stalo, hovoří i se svými dětmi. Sympatická moderátorka by na sebe mohla být právem pyšná, že se dostala z drogové závislosti, vychovává dvě zdravé děti a v práci se jí nebývale daří. Dodnes abstinuje a doufá, že čistá vydrží až do konce svého života. Já dost blbě vidím, taky už mi málem bude 50 a dneska mám asi 5 nebo 6 hodin na sobě čočky a ty už malinko se mi posunuly, takže vidím hezky rozmazaně, sobě se líbím a vy jste krásní. To je skvělý. Tak to je vlastně, jak kdybyste se opila, že jo? To ne. Já bych řekla, že opilost je opoznání jako těžší stav. Jo? Ale no určitě. Jako, že tohle určitě. Je vlastně takový bezvadný, ale... Pálí vám to? Ale vidíte to hezky. Jo, jo, tak to je ideál, tak to je skvělý. No a jak se vám daří? Dobře, děkuju. Jo? Tak jste přijela dneska odkud? Z Boskovic. Proč? Já jsem byla na Zlínské... Pardon, ale jako obdivuji. A to vás zaskočilo? Boskovice, proč? Ne, tak spíš mě to zajímá, jako jak vlastně, když člověk jde večer na talk show, tak co dělá ten den? Já bych moc ráda, kdyby to mohlo být tak, že jdu jenom na... talk show. Ale já jsem měla přejezdový den, protože já jsem byla na Zlínském festivalu, potom jsem přejížděla do Valašského Meziříčí pracovně, potom do Boskovic, kam se budu odsud vracet, protože tam zase mám pracovní povinnosti a vracím se domů do Rakovníka až v neděli. Aha, tak no. To je dobré. Mám takový tour. Takovou, jo, jo, ano. Velmi moravská tour. A měla jste slivovici? Měla, ano. Jo? Uh-huh. Frgály? Ne. Ne. Uh-huh. Takže držíte dietu? Nedržím. Ne, to je neuvěřitelné, jak vypadáte opravdu stále stejně. Jo, jako, myslíte? No, tak přes tu obrazovku, to vlastně takhle Děkuju. Jsem si to představovala, ty vlasy. Děkuju. Taky ten stalker si pozve. Ne, je to fakt jako velmi... To je jako dobře, že jsem sem jela. Je já to jsem fajn, taky je to příjemný moc. No. No a vám teda mluvte bude... Mluvte dál. Jo, počkej. Vám bude 50? Bude, no. To je hustý. Příští rok. Jakože to je... Je to hustý, zarazili vás Boskovice. No, mě, já jsem v podstatě neustále... Teď ta 50. Nechávám překvapovat. Jo, hustý. Tak co děláte, abyste vypadala tak dobře? Tak já se tím jako moc nezaměstnávám. No, myslím třeba tu energii, jako, že máte takovou jako výbornou energii. To jenom teď. Jo? No, jako to vlastně, tak jdete depresivně městem a pak se ne, nahodíte. Ne, spíš je to tak, že přece vám to nechci zkazit. Děkuju. Tak. No a jak by vypadala Tereza, teď je 7 večer, 7 večer, běžný den? Takhle, kdyby to bylo minulou sobotu, tak plná energie. Když je to dneska, tak to už jsem přece jenom od toho Zlína, už jsem malinko unavená, ale snažím se kvůli vám, děkuju. Abyste to měla hezký. No. A zítra? Zítra to bude o poznání horší, no. Jo? Takže je dobrý, že to máme dneska. Tak vy jste, Tereza je vystudovaná herečka. Nejsem vystudovaná. Nebo studovaná. To se dobře takhle říká. Takhle studovala jsem. Studovaná herečka. Ano, ale vyhodili mě, takže... Proč? Tak já jsem o to dost jako usilovala. Jo? Já jsem nechodila do školy a... Chtěla jste být rebel. Já jsem chtěla být umělec velký, tak... Od dětství. Revoltovala jsem a myslela jsem, že to je vlastně jako ta tvář toho umělce. Jo, no. Jo, to já si taky občas myslím, no. Ve svém věku, teda bohužel. Promiň, mami. Vy jste chtěla být od dětství umělec? A já jsem chtěla být princezna, potom... To je umělkyně, že jo? Tak zjistila jsem, že asi nemám na to kořeny, že to jako nepůjde, takže možná bych je mohla hrát. No. A chtěla jsem být herečka. To jsem ale opravdu jako chtěla. Hodně. Jo? Už od školky? No, od školky to jsem... To ještě ta princezna. Jo, takhle, že vám neřekli, jaký máte původ. No, takhle. Ano, jsi princezna kočí. Nebylo to stěžejní téma, jo, ten původ. No. Jo. Já vím, že teď je jiná doba, že samozřejmě ten původ je základní, že? Tak... No, takže jste chtěla být princezna, pak jste zjistila, že to neklapne, ano, pokud se nevdáte ano. Za prince, to vás nenapadlo? No, to jsem ale byla dost mladá zase, aby jsme nepřekračovali zákony místní. Tak v Indii by to šlo. No. Ale já, to je zajímavé, že já když něco nemohu mít, nebo něčím nemohu být, tak neuvažuji o tom, jak se
tím stát prostřednictvím třeba rozumného sňatku. Jo. No, já raději bídu, raději nevoli, ale je to má nevole. Ano, jo? Máme hodně společného. Jo? Taky jste se dobře vdala. Jo. Je to perfektní. Je. Moc nás to baví. No. Jo, takže dřeme bídu z nouzí, ale usmíváme se. Ale krásně. Se. Je to pecka. No, a vy jste říkala, že jste se dívala v devadesátkách na ESO. No, furt. A jo? A že jako na všechno v podstatě. Já jsem neměla život, takže já jsem koukala úplně na všechno. A podívejte se, jaký krásný člověk z vás vyrostl, ano, že? Ano, díky vám. Děkuji. Takhle, rádo se stalo. No. Ne, vy jste si ze mě totiž vzala radost, vzala, jste říkala, a bezstarostnost, no. Jo? Z Honzy tak, pak ještě popláčeme a... Tak to je super, tak je to super. To je dobrý, že jste nefixovala pak to období, jo? No. Že tam u toho milénia se to dost kazilo. K tomu se takzvaně nedostaneme. A to jste mě velmi překvapila, protože já jsem si říkala, že se na to určitě dostane. Ne, mě jediný, co zajímá, ale to se dostaneme potom. Tak je, tak je. Já k tomu mám totiž dobře, otázku spíš jako aktuální. Dobře. Jo, dobře. Protože to uvidíte. To uvidíte, počkejte si, po reklamě. Ale ta nebude. Když už teda jste říkala o těch drogách, že jste si myslela, že o nich budeme mluvit, já jsem nechtěla, protože to vlastně všichni jako vědí, není to už téma, co by bylo potřeba nějak otvírat. Jediný, co mě jako zajímá, jestli jste si všimla, protože já jako často objíždím města, tak v těch regionech říkají velmi často, že hrozně narůstá teďka drogově závislých, že prostě jako pervitin, já jsem teď byla v Novém Boru, tak jakože vlastně vždycky, když je nějaká krize, jako ekonomická, tak to prostě roste. Ano. Jo, v těch větších městech je to zase taková ta tradice, že už prostě, že mi to přijde, že se to stává hrozně všudy přítomnou věcí. Tak jestli to vnímáte a jak, jestli, třeba, protože tam to nebezpečí je vlastně strašně velký. Já vím, že mluvím furt a nenechám vás mluvit, pardon, pak to můžete všechno říct. Ale že to nebezpečí je hrozně velký a vy ho znáte. Jako jestli třeba jste neměla touhu nějak varovat, nebo... To nejde. Ne, neměla jsem touhu varovat, protože to je ohromný omyl, že to něco změní. Jo, ale... Protože my procházíme za poslední 3-4 roky, bych řekla jako společnost, ohromnýma tlakama, ohromnou krizí společenskou. A samozřejmě alkohol, drogy, víc kouříte, to je jedno. Je tam samozřejmě větší nárůst. A je to přirozený, je to zápas nějaký. A já s tím nic neudělám. Ne, já nevím, jaký postoj jako k tomu zaujmout tady, u vás teď, ale stoprocentně vím, jaký postoj k tomu můžu zaujmout doma, kde mám 15-letou dceru. Jo. Takže s ní o tom jako mluvím, ale neovlivním... Jo, ale vnímáte to, že je to prostě opravdu teď problém. Určitě. Třeba já mám pocit, já mám doma skoro 18-letou dceru, tak oni jako nepijí moc alkohol, nebo jsou tak jako control freak, to znamená, že se jako víc kontrolují, ale všude okolo vlastně ty drogy jsou na podobné úrovni jako alkohol. Rozumím. Teď, takže... Rozumím, no. Vnímáte to a myslíte si, že to v rodinách se má? Často slýchám i, že je to vlastně běžná součást. Že to patří jako k zábavě, což je velký neštěstí. No právě. Protože právě. To samozřejmě, jako končí to pro všechny velmi podobně. Tak. No, a takže nebezpečí to rozhodně je, ale já jako Tereza Pergnerová nemám žádný nápad. Že nemáte pocit, že to je váš úkol? To já jsem si to nemyslela, jenom mě to zajímalo jako vlastně k tomuto tématu. A dost nerada bych s takovým úkolem teda odešla, protože... Ne, já vám nedávám, nebojte, já nejsem... V podstatě bych musela selhat, protože nevím, co s tím, ale myslím, že obecně budeme mít všichni problémy udržet svůj život... klidu a v nějaký víře, v něco. A to pomáhá ta víra, což Češi nejsou úplně věřící. Já nemyslím, že víra pomáhá, ale asi schopnost najít v sobě nějaký svůj osobní vnitřní klid, a který je pro mě směrodatný, pro který jdu dál a nenechám si ho vzít a nenechám se vyprovokovat, nenechám se unavit. To na taky jako víra je docela i namáhavá.
No to je. No. No, to hlavně je hodně. V těch okamžicích, kdy právě už jako není v co